Poslední představení Dukly před reprezentační pauzou proběhne v neděli odpoledne na půdě Karviné a tam se nám v minulé sezóně dařilo. Tak asi po dvoch zápasoch sa to ešte nedá povedať, ale ako hovoríš, minulú sezónu sa darilo a budeme veľmi šťastní, ak sa nám podarí zvíťaziť aj teraz. Určite majú veľmi dobrých hráčov, myslím, že Budinský veľmi kvalitný hráč, takisto poznám ešte zo Slovenska môj veľmi dobrý kamarát Marek Janečka, takže určite majú kvalitný tým, ale takisto aj my a je v našich silách, aby sme to zvládli a verím, že to zvládneme. V minulé sezóně jsme Karvinou dvakrát porazili, nyní je náš soupeř na 11. místě a má 10 bodů. Po slabém začátku chytla Karviná dobrou sérii a z posledních 5 zápasů 3 vyhrála a v jednom remizovala. Určitě si myslím, že Česká liga je velmi vyrovnaná. Proti každému superu se hrá těžko, já jsem si to vyzkoušel vlastně v 3 zápasoch, takže vím asi, že jaká ta Česká liga je a bude to těžký zápas v Karviné samozřejmě. Ideme tam, nejdeme tam na výlet, samozrejme uvedomujeme si silu supera, ale my sa musíme pozerať na sebe, my potrebujeme zbierať body a ja hovorím, Karvina je dobré mužstvo, ale keď ideš na zápas, šanci sú 50-50, či pre nás alebo pre Karvinu a my musíme všetko urobiť, aby pre ten úspech, takže ja si myslím, že bude to ťažký zápas a dúfajme, že pre nás bude úspešný. I Dukla už se probudila. Na posledním místě máme 4 body. Dobrou zprávou je, že ostatním týmům ze spodní části tabulky se nepodařilo nám výrazně utéct. Na tabulku pohled není pěkný, bohužel, ale jako hovoríš, ano, dokým jsou ty supery na blízku, tak je to stále lepší, jako keby ma mali unikat a mali bychom ztratit na nich 10 nebo 15 bodů. Z Karviné je na Slovensko kousek. Chystá se naše slovenská enkláva po zápase na výlet domů? Teraz ani ne, lebo víme, že v pátek máme zápas, pohár. A cez ten víkend by mali dojsť naši rodiče, takže rodiče by mali dojsť, takže tam by mali byť nejaké 2 dni voľno po tom pohárovom zápase, tak potom si trošku užijem. Dukla bude pripravená bojovať o 3 body v nedeli od 15 hodín odpoledne. Jo, ty to je točné.